Ya. It's rewind time. Máme tady psychickou přípravu na natáčení blackoutu. Ukážu tam. Tady by to mělo být. Tady by někde to mělo být. Kam bacha? Jo. Nevím, proč ho měli u sebe, ale to je ten disk. Kamo. Ber ho, nech ho u sebe. Už mi tu zbraň. Kamo, ten druhý musí být v té budově. Určitě, jdem tam. Už se ještě produšila druhýho týdka. Martine, viděl jsi to? Thank you.
To by to minule nestačilo. Proč to děláš, Slávku? Víckrát to říkat nebudu. Chytej. Konec. Líbil se vám Riko? Je už trošku díl v postprodukci, protože jsem hledal ty starý projekty a spíš jsem tak nějak obnovoval a dával jinačí hudbu, protože 90% hudby, co jsem tam měl, byla copyrightovaná. Ale jinak jsem se to snažil nechat v tom originálním kabátku, abyste měli takový ten feel z toho, jaký to bylo. Jsem moc rád, že jsme tenkrát Blackout se snažili natáčet. Doufám, že jednou budu moct Dexterovi dopřát ten jeho sen a by si mohl zahrát hlavní roli v Blackoutu. Doufám, že jednou tohleto budu moct už uskutečnit a teď už jsme na konci. Můžete hodit like, pokud se vám tohleto video líbilo a pokud byste chtěli víc takovýchhle videí ze starších projektů, věřte, mám jich na skladě ještě hodně. Určitě, když padete kanál a podíváte se na ty trailery, co jsme vydávali, tak ke všemu mám dost záběrů. Takže toho můžu vydat nejvíc. Hoďte like, odběr, napište nějaký komentář, co byste vylepšili, co se vám líbilo, co byste chtěli natočit. Běžte na náš Discord, protože na tom Discordu máte mrtě teaserů, jo? A máte tam i z nových projektů, když stříhám nějakou scénu, tak tam vždycky říkám, hej, teď ta scéna vypadá takhle, teď takhle. A většinou tam i vysvětluju, jak to dělám, takže pro editory jako stvořený. Plus se tam s náma můžete bavit o všem možným i nemožným, jsou tam všichni z našeho týmu. To bude už pro tohle video úplně všechno. Díky, že jste to dokoukali až sem. A teď si užijte tu znělku, kterou jsme s Dexirem naspívali pro originální Blackout. Upozorňuji, že to není nic kvalitního, ale myslím si, že pokud jste to dokoukali až sem, zasloužíte si to.